jasno objevil vizuna. To je suprová hospoda. Tady mají i hřiště. Se musím podívat, co to je za potok. Dneska to je můj country večer. Je to tady fakt docela zajímavý takový házení díra. Vydáváme se po modrý značce a cílem je najít habr starý. Ale trochu mi to připomíná, jako kdyby bydlel někde David Kočí. Tady takhle ty skály. Mají ty domky. Vidíme tady v dálce, ale není tady teda žádná cesta za mátičko. Fouká teda tady, ale krásný výhled. Teďko posvačíme. Berry. Tak viděla zajíčka, aby si asi dala nejradši. Tak ty se díváš. Ty už je to hezky rozkvětlá. To je pěkný kapel tady dolů do Pustovět. Tak ještě jsme to šli zase obrátit. A krásný třešný rozkvět. To je dobrý, že tady jezdí ten vláček. Tady je to velká zastávka.